Takto budou vypadat nové autobusy, které by měly v průběhu příštího roku vyrobit ve spolupráci naše Karosa a maďarský Ikarus. Jde o autobus luxusní třídy, který se právě dnes vrátil po první etapě jízdních a funkčních testů z Maďarska do Vysokého Mýta. Tady budou zkoušky dokončeny. Prvních 25 těchto luxusních vozů je určeno pro potřeby ČSAD a cestovní kanceláře ČEDOK.